já miluju jeho tanečky a prostě už strašně dlouho je jakoby na výsluní a dokonce jsem někde přečet, že absolvuje 250 vystoupení za rok, což je teda blázinec, ale prostě v jeho letech a prostě mám ho rád, no. A tíž jsem se učil hropařem jezdit klínou, jezdit trakařem, kopat hroby byl můj ideál. Jezdit klínou, jezdit s vozíkem, černou rakví, bílým fogíkem, toho bych se nikdy nenadal. Jak jsem poznal tvůj svět a tvůj plán. Na, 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 na. Děkuju moc, porotě děkuju. Já jsem z toho mimo. Ale přežil jsem to, přežil. Právě dospíval a dotančil Josef Vojtek. Víte, že už jeden zpívák Josef Vojtek existuje? Ze skupiny Kabát? Je to tak, ano, ano. A dovedete si představit, že vy byste byl v nějaké skupině? Já. Ano. Vidíte to v nějaký vestický hospodě, tam jako jsem známý. Že zpívat jako umím, jo. Tady to lidi moje můžou potvrdit, tam nejich sedí moře moc. To je, jo. Kdo vás sem přihlásil? Ne, moje družka. Chtěla se tady, vás... Tady nevidím nikde. Tamhle vzáru někde mává. Chtěla se vás na chvíli zbavit? To ne. Ne? To spíš ona mi to přála, protože já jsem na to čekal 3/4 roku. Já jsem to dnes předspíval doma už v noci ze spaní. A mi říkala, že mi skáče. Prostě nemůžu, no. Odkud jste? To je veselá kopa. Odkud? Je to Libořice, jako malá vesnička u Žadce. Paní starostkyně objednala autobus, to se mi taky líbilo. Touto cestou děkuju, jako jo. A možná, že kdybych býval špatně zaspíval, tak bych asi musel jít pěšky, nebo prvým dělat na střechu na autobus. Pracujete? Pracuju zrovna jako na obecním úřadě. Pod obecním úřadem, je to VPP, to jsou veřejně prospěšné práce pro obec Libořice a Železná. To je ta Železná ještě menší než Libořice, no tak. No. Já jsem vás sledovala, vy budete asi báječný tanečník. Já, no, já lezím po čtyřech. Jaké jste, lezete po čtyřech? Čtyře, jo, dokážu, no. Do rytmu. Je to, je, když přijde jako nějaká striptérka, jak to je konec. Máte velké zkušenosti se striptýzem? Sám ho provozujete? Nemá, tohle bylo nevinný. To můj kamarád blázen řekl, hele, běžte pro něj, jak ona pro mě přišla, já nevěděl, co s tím mám dělat. Teď mi tam začala rozepínat všechno a já nevěděl, co, jak jsem mi dal košila, aby nenastydla. No, jsem z toho mimo, no, to se dělá. Vy jste si vybral písničku od skupiny Premiér, ano. Hrobař. Hmm. Proč právě tuhle písničku? To je taková trošku drastická. Protože mě to nějak tak trochu inspirovalo, protože určitý roky jsem to jako řemeslo provozoval. Přímo sám hrobař. A to vás bavilo? No, bavilo. Ono třeba, když někdo přijde, taky mi to baví. To je řemeslo, který nezanikne. To mi nikdo nevíme. Udělám díru, přijdou, paráž tam začne stříkat, jo.
Odbídeme to, spustíme to, čekáme, až se lidi pokokají a pak to zahrabu do domů. Takže už je to pro vás takový stereotyp, no, dá se říct. No, to mi nějak nevadí. Už vás nic nepřekvapí. Na vůbec. Takový je Josef Vojtek. Tak. Děkuju všem uctivě, děkuju porotě, moc. A my jdeme tím. Pejně? Pane předsedo, vás to trošičku rozehřálo? Trošičku jo. Tak pan Josef, to je určitě král společnosti. Tancuje neuvěřitelně, všechno se hodnotí, že jo? Nejenom samozřejmě, všechno, kompletní osobnost, dojem. Všechno. No, že by tancoval, to jsem dále neviděl. No, nebo tancuje báječně teda. To ti chybělo a teď toho tady bylo požehnaně. To se mně moc líbilo. Pak byl taky hrobařem, opravdu, že jo, zpíval o sobě trošku. Já mu dám 7. Já začnu, tak to teda ne, takhle jo. Že ten projev, co tady předváděl, jo, s tím pošlapováním a tak dále, to bylo sice hezký, to je pravda. Hlavně, že pracuje a zpívá o práci, kterou dělá, že jo, to je nádherný, že jo, takže to já ho obdivuju. A za to, za odměnu, že tak já budám, kde to mám, 7 taky. No pro mě to byl neuvěřitelný zážitek. Pro mě taky. Pan Josef je výborný tanečník, nevím, co se Romanovi na tom nelíbilo, teda mi se to líbilo moc a spousty věcí jsem obkoukal a doufám, že to využiju do budoucna, ale stejně jako paní Jana se tam trošku ztratil ve vztahu k muzice, takže já musím být přísnej. Šest. Lotr. Takže pan Josef Vojtek prozatím získává 20 bodů.